<těk> jo, on mu dal, on mu dal Dobrej, dámy a pánové, právě jsem zapnul stream na www.twitch.tv Agraelus. Chat Twitch nově implementoval cross stream reklamy. Pro jejich odstranění stačí kliknout dole na předplatit. Děkuji, broučci. <těk> ano, Čet, samozřejmě. Chat právě dnes, právě dnes. Máte jedinečnou příležitost stát se jedním ze 2222 subů. Ok, jich pouze 25 a každý jeden z nich může být váš. Ano, je to neuvěřitelná, neuvěřitelná příležitost krásnova už nebude, takže jako je to jednorázový, je to jednorázový.